Dobrý den, jmenuji se Jan Kubíček a jsem realitní makléř ve společnosti Remax City. Chtěl bych vám představit byt 3+1 o velikosti 70 metrů čtverečních, jehož součástí je ideální spoluvlastnický podíl o velikosti jedné poloviny na domě a pozemku. Pojďte dál. Nachází se v druhém nadzemním podlaží dvoupodlažního cihlového podsklepeného domu o dvou bytových jednotkách s půdou na Praze 4 Kamík. Je po rekonstrukci proveden v dobrém standardu. Pokoje jsou orientovány na jeho východ a severozápad. Má perfektní dispozice, všechny místnosti jsou neprůchozí. Je umístěn v klidné oblasti v ulici Cholupická na Praze 4 Kamík s výbornou dopravní dostupností do centra a na jižní spojku, poblíž Modřanské rokle a Kondratického lesa. Jedná se o krásné místo ve vilové zástavbě, v blízkosti je škola, obchody, Novodvorská plaza, příležitosti pro sportovní i relaxační vyžití, koupaliště Lhotka. Autobus MHD je vzdálen 4 minuty pěšky. Jedná se o příjemné bydlení v klidné lokalitě se snadnou dopravní dostupností. Přijďte se podívat, těším se na vás.